během předchozí diskuze si Milane zmiňoval to, že nelze věci kopírovat, že často mluvíš o tom, že nečtěte bestsellery a nerealizujte best practices. Přesto přeže všechno vzpomínám na Carnegieho, který napsal, teď nebudu ho citovat přesně, omlouvám se, ale každopádně říkal, ano, vykrádám Krista, vykrádám Budhu, vykrádám Gandhiho a hlásím se hrdě k tomu, protože pro Boha od koho jiného bych se měl učit. A pamatuju si na jeden večer, který jsme tady spolu s našimi přáteli trávili u dobré sklenice červeného vína a diskutovali jsme na téma dvakrát nestoupíš do téže řeky. A tehdy si mi šokoval svým pohledem a myslím si, že dokonce tahle diskuze hodně změnila i mě samotného a pohled na spoustu věcí u mě samotného. A mohl bys nám k tomu něco říci? No, to mohl bych k tomu něco říci. No, tak už ve starověku lidé samozřejmě se potýkali s problémem změny, že jo, nepřetržité změny a jedna taková metafora, která se dodnes užívá, je, že svět se mění a že tak jako řeka se mění, že jo, a že nestoupíš dvakrát do stejné řeky, protože při tom druhém vstoupení už ta řeka zase uplynula. Což teda byla moje klasická odpověď, když jsi mě na to zeptal? No, ona je to běžný rčení, je to prostě moudrost jakási. Ale jestliže je něco moudrost, anebo jestliže je něco po tisíciletí užíváno, nebo jestliže je něco pořekadlo, nebo To neznamená, že se nad tím nesmíš zamýšlet. To není to, že prostě se z něčeho výjdu, nebo že se z něčeho učím. To, jak jsi zmiňoval toho Carnegieho, tam byl důraz na to, že on vykrádá, ale on to myslel metaforicky. On tam bylo důležité to slovo, že se učí od těch druhých. Něco jiného je se od někoho učit, a něco jiného je něco skopírovat. Jinými slovy, něco bez učení, bezmyšlenkovitě opakovat. Proti tomu já vystupuji. Že prostě samozřejmě, že cokoliv dělají lidi nového, tak velmi často nebo někdy se stane, že to je úplně překvapující. Ale to neznamená, že to nevychází z toho, co jsme studovali a dělali a učili se předtím. Takže to kopírování já myslím hodně doslovně. To znamená, nejlepší praktika je tadle a teď my všichni budeme se učit přesně tuto praktiku. A když to někdo změní, nebo si tam dá jiný kroky, nebo když nějaká univerzita si zavede nový obor, tak je setřeme a akreditační komise řekne tudy ne, protože toto není v našich standardech. Proti tomu je třeba se stavět. Proti ztrátě tvořivosti v tom smyslu, že stačí jenom kopírovat. Když by takovej svět byl, tak já nechám na tobě a na tvý imaginaci, jak by to vypadalo. Kdybychom všichni zjistili, že tady je jeden nejlepší přístup a teď bychom ho všichni se opakovali a všichni bychom dělali totéž. Že? Když dělají všichni totéž, tak nemůžou spolupracovat, protože se nemůžou doplňovat. My spolupracujeme jenom proto, že děláme každý něco jiného. To, že nevstupuju dvakrát do stejné řeky, je predikovaný určitou myšlenkou, která se soustředuje na to, že ta řeka plyne. To je ta změna. Ale ty se můžeš podívat na tu řeku taky jinak.
Podívej se, Mississippi se jmenuje Old Man River. Řeka je neměnná, řeka je věčná. Old Man River plyne si svojí cestou dál. Ta písnička dokonce říká, všechno se mění, všechno se rodí a umírá, jenom Old Man River zůstává. Po tisíciletí. Čili já můžu vyjít z predikátu, že řeka je neměnná. To, že plyne, je ta neměnnost. Ona plyne neměně. Čili já můžu taky říct, že já chápu tuto moudrost těch předků jinak. Že nevstoupíš dvakrát do stejné řeky, protože když vstoupíš poprvé, tak se změníš ty. Změní se tvá zkušenost. Ty ses poprvé namočil tu nohu v posvátném Gangu anebo v Mississippi. A když vstupuješ po druhý, tak už vstupuješ tím, že jsi byl pozměněn tím prvním vstupem. Čili ty nevstupuješ dvakrát do téže řeky, protože ty nejsi ten týž. Ty jsi někdo jiný, kdo po druhé vstupuje do té řeky. Protože už jsi získal tu zkušenost. Už jsi se změnil a už jsi člověk, který ví. A ten druhý krok je jiný. Tam jsou jiné vjemy, jiné zkušenosti. A když tam jdeš do ty řeky po pátý, tak získáváš úplně jiný vjemy z toho vstupu. A i takhle se dá to vyložit. A proto říkám, že nevstupujeme dvakrát do téže řeky, protože každým vstupem, každou zkušeností měníme sami sebe. A to je úplně něco jiného, než ten predikát, že řeka se mění tím, že teče. I věc, která teče, může být neměnná, když teče po tisíciletí. Že? Takže sám si na to můžeš udělat svůj názor, ale já si myslím, že to, že my jsme ovlivňováni svým prostředím a ovlivňováni tím, jak to prostředí prozkoumáváme a jak ho chápeme, jak do té řeky vstupujeme poprvé, to je přeci úplně něco nového, jiného. Když poprvé miluješ, tak je to nezapomenutelný, ale pak jsi jiný člověk. A když miluješ po druhý a postý, je to zase něco jiného. A to je tak stejný s tou řekou. Takže já osobně nemám strach interpretovat staré moudrosti. Já si jich velmi vážím, já z nich vyrůstám, ale já je nekopíruju. Já bych bez té krásné metafory bych nikdy nemohl k tomuhle dojít. Ale to neznamená, že musím tu krásnou metaforu jen tak skonzumovat. Jo. A já si myslím, že ovšem o nejlepších praktikách, o Demingovi, o Baťovi, o Baťkovi je třeba přemýšlet a třeba interpretovat, protože v každém momentu, kdy se s nima setkáváme, ať už osobně, nebo virtuálně, my se měníme. A proto je chápeme jinak. Já moc děkuju za tohle vysvětlení a i za to, že jsem měl tu možnost skutečně být aktivním účastníkem změny myšlení, protože samozřejmě, když jsem poprvé tuto otázku dostal, tak jsem chytře znal odpověď a byl jsem náležitě vyveden z míry, když si mi představil ten druhý pohled. A myslím si, že tohle pro mě osobně hodně znamenalo, protože mi to naučilo nepřijímat obecně přijímané pravdy, o kterých
zaručeně víme, že jsou ty jediné správné a za to moc děkuju, Milane. A nepřijímat neznamená neučit se. Jo? Já jsem se učil od Deminga spoustu věcí, ale taky jsem spoustu věcí nepřijal. A nebo jsem ji dostal do té fáze, s kterou třeba, to si můžu jenom domýšlet, ale Deming by souhlasil. Protože i to jeho učení není zkostnatělý soubor nějakých myšlenek, ale měli by ho lidé rozvíjet. Tady nebezpečí je vždycky, že třeba lidi, kteří interpretují Deminga, se zafixují a míní tím ne se učit z Deminga, ale učit se Deminga. A oni to zafixují a ta myšlenková bohatost zemře, zmizí z povrchu zemského. Protože to nikdo nerozvíjí, protože se každý bojí na to šáhnout, protože to už není Deming. Takhle se nelze dívat na svět. I ty největší velikáni lidstva musíš interpretovat. Protože ty se měníš. Ty neměníš jejich myšlení. Ty se měníš a tudíž ten pohled dostává jiné dimenze. Oni už do toho nemůžou zasahovat. Ale kdyby mohli, tak by tě pěkně vytáhali za uši, kdyby si jenom furt opakoval to, co udělali před 100 lety nebo před 50 lety. To přesně musí zůstat živý. A to je největší chyba, kterou děláme. Že se neučíme z těchto géniů a namísto toho nabízíme opakování. A tudíž, myslím tím tedy netvůrčí opakování, a tudíž i zánik a smrt těch krásných myšlenek. Čili já to interpretací té metafory té řeky, já ji chci právě udržet živou. Já ji chci udržet, aby promluvala k našemu věku. Já nechci, aby zahynula do nějakého kliše. A tím, že tomu dáváš různý nový interpretace a různý nový pohledy, tak to s tebou může zůstat a může to zůstat živý. Takže my máme tenhle problém a my máme spoustu takzvaných interpretů managementu a byrokratů managementu, kteří nás nutí k tomu, aby jsme co nejpřesněji a co nejotročtěji kopírovali. A neuvědomujou si tím, že to zabijíme. A tím bych skončil.